No za lidi, tady dostanete vás do našeho dílu, naší série Middle Earth Shadow of Mordor. Tenkrát se uděláme tady nějaký, potom vezmeme tady artefakt, potom skočíme tady na ten Archer Challenge a pak uvidíme. Takže, teďka skočím tady dolů. Tak takhle jsem to vlastně nechtěl, ale OK. Takže já můžu vlastně. Dáme drain. Obnoví hapka. Dávím ještě jednou drain. Pojď. Máme z toho. No. Tak nevadí. Co já dělám? Jasně, Karagor. Co si to nevšímá, že to je proběhnu okolo nich. A tady nejsem, jestli vůbec nevšímejte. Je bylo ve. Aha. Nížka, OK. Why not? We've given the outcast a chance to escape Mordor, to reach the safety of Gondor. And we can draw the eye of our enemy. Hey, like that. As long as we can hold his gaze, we can buy time for Middle-earth. If we don't get the job done, the tower's gonna show up and have us all put in iron. The menfolk think we're bad. No, if the tower shows up, they're really in for it. Fools! Nevidíš, nevidíš. Víš, jsi tady vzal to kvěli hajzlu? Co si dobře, jde ti to? O, to je pro koncovu nějak síla vypadalo. To šipy nebo co si kam upelo? Karago. Tak, já se nebudu dělat na tu... Na tu challenge... tady tu. Co jsme se těšil od gulu, co? A už jdeme tady jít stranu. Tak. Start missions. Mission. Co to máme dělat? The Forge Legend, blablabla. Nevím, prostě dáme. Zep. Co je close range? Tohle je close range? Did you hear that? Sakra, jsem seknul. A prd, co děláš? Debil. Počkej, ještě můžu vzít. Jsem ty elven šity. Jsi chtěl skočit, vole, space. Tak takhle to nešlo, tak jsi debil. Thank you.
Už nevystřelil. Jsi mentál. Super. Usum select, ty krás. Já jsem to tady poslal, ale nic nešlo. Hej, ten Wraith Flash, to je jako nová svoboda. Co je, nebo jak to? Co? Kam jdeš drat? Kam jdeš, vole? Pěkný. To šlo. To byla celá jednoduchá věc. Tady někde... Dobrý, šipy. No! Tu máme, aha, tady ještě máme něco tohleto, tak zase jsem ještě proto skočit, vidíme zboň a potom, že to někde nahoře, okej. To vidí, jo. Ahoj. Takhle. OK, vyles. There's been a murder here. Nani here, Galar Mordor. Do you mother mama that too? Nobody thought I had a chance against him, but I won fair and square. To je nějaký babrák s mahrem. A killer's about. Tebe? O. Co to za blbečka, ty krása? Zdráž, nějaký poslední je dneska ze mě. Se kutálí ta hlava, ty vole. No, pojď, pojď. No, kutálíme se. No, ale, no tak, ale. Jo, až tady máme ten arťák, takže to, takže jdeme rovno pro něj. Bere přesně to zkuče vyběžel rychlej. Co to bylo, ty vole? Nějaká rainbow nebo co? Tady je zanka vrchem. Tak, to máme pěkně, takhle to. Tak vzali teda arťáky, všechny tady, ale co to je? No. Dobrý. Fajn, tam nám bylo se všetá jen exit minut. Konfrontace. Jsme taky mohli vzít debilové, co? Dáme se nějaké fast travel. Uděláme tu konfrontaci. Konfrontr. To become a ranger. He did not deserve Jack. Such an evil end. Ale proč tam je ten? Ještě celé skočíme jak tady dolů. Je to fialový, ty vole, to nějak rozesralo zase tam. To paru či něco. No jen si pojď, pojď. Počkej, nechytal, co?
Sakra. Sakra, to nevidím tam, to by někdo přiblížený. Nebo já potom pomůžu. Jedna, co to bylo. Jsem začnou bavit tlačítko. Já se podívám na tu konfrontaci. Buzerant 8, jo. A to bude. To bude. To se smahneme hezky ještě. Bajovičí borec, co? Už to je. Tak jo, no. Berserker. Edgekin. Jsi šel skočil? You're a brave one if you think you can take me on. Surround him! Huh? To nevystřelí vždycky, to nechápu. To, tak to nechápu. Jsi říká, že to fakt nejde do hlavy. Zegre pěkně upí teda. Běž. Já chci tu lekarničku. Karagor se nám zahodí. Rozhodně nahoru. No, ne, pryč. Ty vole, pojď. Jsem debil.
He must have run off. Next time, Ranger. Next time I'll get you. Vybrej na stranu. What? Tumagor. Oru? Get down here and face me! Ten Magor tohle, ty vole. Vidíte taky mu blázniček, aby bojoval, ty vole. Spacebar, cvakám tady jak Magor. Je to asi nepůjde jen tak zabít, tyhle tohle debila. Tak určitě jsou tam to jasný. Krámo, tohle to bylo teda hustý, jako. Strašně blázen. Tohle z něj spadlo aspoň něco luxusního. No. Kolik Intel? Nějaký trouba. Vodičce.
No tak ten nám ho pěkně zobrat teda, ať už je tam další, tak se zvolní. Takže takhle jsem tady na tu věžičku. A to bude asi, že no, pro tento díl, ten asi bude trošku delší. Čekal jsem, že mi teda tak dlouho zabít nějakého takového brzekrát, no tak brzekrát. Tak to se tak nějak dá čekat, že on jako něco umí. Komponem příště ta oblast vypadá jako docela taková hezky plná nebo něčeho, bo tady třeba je pěkně nějaký kanibal nebo co. Konfrontace a tady je hodně věcí, tak něčeho večer docela. A hlavně tady třeba taky další věci. Uvidíme, kdo bude s naší cíl. Já se teď jim teda loučím, uvidíme se nějakého dalšího dílu a jak se mějte a čau příště.